Čus lidi a já vás vítám u prvního videa z nové série Pokécraft. A je tu se mnou Clement 0726. Jo. A dneska urobíme. Ano, a jak můžete vidět, tak tady mám své Pokémony. No a vidíte, tady můžete vidět. Tady Clement má nějaký brnko a já ho nemám, protože nás okradli. A já mu jem prydla. Komu vidíš, jak je to červený? Já tady vidím, jaký místa červený, to ještě budu muset spravit. Jinak tady jsou našli. Nech volat kosačka, aby som im ukázal ty krydla. Dívajte sa. Dívej, použij toho Pokémona. A dívejte, toto jsme získali, jsme dobří. A dívejte, jaký on má dobrý křídla. Kamo, vyleď. A se shiftem skočíte. A ještě musíte držet shift a kamo, puš mi ty křídla. Dneska ich teto vyrobím. Ano, mě taky vidíte, tady můžete vidět Feather Fall. A to je Feather Falling, takže jakoby, když skočím i já, dívejte. Ale musíte držet shift. Takže budeme potřebovat jeden slime block, potom 6 pěrok a jo, takže dneska si vykraftíme pec. Velkou. A tady máme growth. Kamo, kde máme název. Pec. Nemáme pece. Kamo, oni nám normálně ještě asi čortli uhly. Fuck. Ne, dobrý, uhlí máme. Lidi, klidně nám můžete poslat donaty, co použije lomeno donate. V nějakém díle vám ukážu, jak stáhnout Pokécraft. V příštím díle, myslím. Dál. Keď nevěděl, tak svalíte. Ano, já teď zatím zapojím 2 pece jenom. Uhlí. A sa sňu hádzať. Ano, tady Clement má diku a umí s ní házet, dívejte. No hoď. A tam to je nějak zapichnuté. Tady je. A ještě urobíme... Jo, dívejte, jsme na ní dali. Ne, Rainforgery 1 to už tam bylo. Dali jsme na to Autorepair, to je oprava, Dura a plus Durabilita 500. Jo, Kamo, prosím tě, půjč mi to kladívko. Já jsem svoje ztratil, mě ho někdo vzal. Si ještě budu muset udělat nový. Teď máte na... Jo, dobrý. Kamo, dívej chvilku, počkej, já už jsem našel spal. Teda nějaký, prostě něco. Když máte na tom kladívku třeba haste, tak to je redstone, Autorepair to je moss, to vám můžu ukázat, moss, tak musíte si vykraftit tady tento ball of moss. A ještě tam s tím lava. Jo, a na to máme autosmell, a to je tady to červený, takový ten krystal, a to takhle vykopnete, lak. Ne, já vlastně na to nemám povolení, já nejsem. A dívejte, tady je třeba Pokémon. A dívejte, já mám Moltrese a dívejte, jak je velký. Kebyste věděli, jako jsem si pomenoval jedného, Pandička Forever. Pandička Forever. Tady je dobrý Pokémon, ale já ho zabiju. A ještě tu je Pikachu. Fuj, Rotten Flash. No. Já chci jenom vyskočit na jednoho Pokémona. Jak můžete vidět tady vpravo, tak mám úkol 22. Protože už tady tento Pokécraft hraju 1 nebo 2 týdny a teďka jsme se s kamošem přestěhovali zrovna sem.
Hej, lebo taký jeden debilný kamoš mi nadával a rozgrifoval mi laboratórium. No, náš prostě starý barák rozgrifoval, tak my jsme se našli. Hej, ja tam mám checkpoint, môžeme to ukázať. Potom môžu... Jo, ja to mám set home zase. Ja tam tady dojdem. máme brick. Niečo urobí, ja tam zatiaľ dojdem. OK, tak tam zatím dojdi. Keby mi čovačka vyhodiť. Tak si vezmeme tohle a vykraftíme si... To kilometr. Jsme... Jo, no. My to máme iba 200 kilometrů. Fakt? Tak to máme docela, to máme kousek. Špatně, no. Tie krídla sa hodia, keď skočíte nechciať, tak nik vám to neubere. A som tam. Dajte ukážeme jeho, to Ferryho dom. My sme ho celý rozgrifovali a potom sa nedivte, prečo nemá Tinker Pet, som mu ho trošku čorkol. Jo, proto máme tolik těch briků. Protože on si jako první začal, tak jsme ho museli jsme si prostě vzít své věci zpátky. To je rozgrifované, vzácné věci úplně preč. No, naše vzácné věci jsou úplně teďka všechny pryč. Ale kdybyste nám chtěli pomoct, tak by se nám strašně hodilo, kdybyste nám dávali nějaký Pokémony. Teda, jaký Pokémony? Pokébaly. Alebo... A jestli chcete, tak mi klidně. A nevím, jak si koupit LPčku na Game Teamu, tak jestli byste věděli, tak mi to můžete napsat. Na komentáře. Ale on si prvý začal, tam grifoval, tak ja som ho musel podpaliť hlavou. On tam potom nadával, že som kid a hen také. Tak som ho ešte jedenkrát podpalil. A je na forum. To už sa tu nikdy nevráti. Zapomněl jsem. Jo. Ne, špatně. No. Tak. Kamo, pec už bude z půlky za chvilku hotová. No, ja si jen zase. Tank. Jsem si říkal, na co potřebuju to sklo. Okuliare, čo ja mám na... To je, keď dáte Z, tak to je úplně husté. Jo, má takový brýle, že když máme stisknuté zetko, já nemám brýle. Já kdybych si je sem dal, tak já stisknu zetko, ale dívejte, co je tady ještě lepší. Stisknuté CTRL a opět zoomovaní. A ještě Z. No a ještě s tím zetkem, to je strašně dobrý. A tady vidíte, že jsem dostal aktivitu, musíte napsat lomeno aktivita, enter. A já jich mám zrovna 24 a potřebuji ještě jednu. Tady je loterie a můžete vyhrát. Je docela... Teď si můžete vylepšovat. Jestli to VIP je výhodné. Jo, VIP je strašně výhodné a tady jsou odměny. Dvakrát více dostává tokenů. Ale to, kdyby vás zajímalo, kdo to teďka byl, tak to byla moje mamka. Hej, a keď si chtěla byste ho dát pod Kamo, ale trochu se laguješ na Skypeu. Tak? Ještě? Mluv? Tak? Teďka se slagnu, ale předtím ne. Tak já bych nechal tu pec takhle velkou. No, ta je dost velká. To je 3. A taky jeden kamoš, môžeme jeden a on mi povedal, že to týchto blok potreboval.
po staku. Hej, urob ešte jeden ten smelting drine. Kde to je? Kde to je? Ja to mám. Dáš? Ešte jedno urob. Ale ne, počkej. Dej to tady, ale ještě ne, protože teďka bude smazávání itemu, takže teďka to tam ještě nedávej. Panda, ešte jeden tento blok urob, ale ešte to... No, hoď to tam. Počkej, ne, ještě ne. 3, 2, 1, teď! Lak. No, dej to tam. Ešte jedenkrát urobte to smelting drine na to odlity do toho kotlíka. Tak ani nevím, co tam bylo. Který z následujících Pokémonů je vývinem startovacího Pokémona? Armaldo, Lugia, Empoleon, Drapion, Pikachu. Môžem, prosím ťa, kladivko? Lugia, já teďka nevím, ale asi to byla ta dvojka. Ne, kemu byla to trojka. Oh yeah. To chceš? Kladivko moje. Jo. Ale správně bylo to kladivko moje. Správně to... Toto je moje. Ne, to kladivko je moje, já jsem si ho přejmenoval na nej kladivko. Ale to je kopátko, nej. Teda, nej kopátko. Nevadí. Ale viete prečo som ho stratil? Lebo som si chcel glowet. A keď to craftíte, táto vec je zabugovaná a zmizne vám jeden item. Tak som si trošičku požičil kladivku. Ještě jednou mám vykraftit ten smeltery drain, jo? Na tie odlitky. OK, to je jednoduchý. No, já už vím proč, Zatiaľ to je... Poďme zasadiť... Já idem zasadiť tie aprikorny. Dobře. Mám všechno, co potřebuju. Máme, jak se to jmenuje? Iron? Prosím, já potřebuju. Nemáme? Jo, mám aspoň to, že omeno home tezba. Já tady těžím, teďka vám ukážu něco. Tady u lávy těžím a naštěstí mám u sebe kyblíky lávy, takže jdu napumpovat. Ide na to aprikorny použiť bowmill? Nejde. No. To je tady nejhorší, že na to nejde použít bowmill. A toto je super sekerku. Ešte som ti ju neukazoval, ale je super. Hlouka? Neurobíme to sklo, aby sme videli, ako sa to tam robí? Jaký? To je... Počkej, jaký sklo? To je to SEA window. To je ľahké 3 briky a hociaké sklo. Jo, aby se tam dalo vidět, myslíš? No, aby to bolo viac svek. Aby to bylo víc svek. Ale fakt môj kamoš mal normálne 300 blokov hore túto pec. Ježiši. Hej, teraz ukážem